Zdraví vás Václav Švihlík. Tak už to bude rok, co mi bylo poprvé v mém životě, já jsem si myslel, že se takovýhle věci nikdy nedožiju, jo, takový záležitosti. Ale nikdy si to nikdo nedovolil. Až před rokem, 11. ledna, tak mi jeden člověk vyhrožoval. A já jsem mu teda odpustil, jo. Ale pořád mi vrtá hlavou, jo, kde vzal moje telefonní číslo. Já si nespomínám, že bych tomu silně obeznímu člověku jako někdy svoje číslo dával. Jo. Ani jsem mu nikdy neříkal, že mám nějaký kanál na YouTube. Takže jako stavil jsem se zase na služebně a mám ještě prostě tuhle tu nezodpovězenou otázku. Jo, protože víte asi moc dobře, že je nějaký zákon o osobních údajích, že jo. Takže jako nikdo nemá prostě bez mýho souhlasu právo dávat moje telefonní číslo. Nikdo, jo. Prostě to je můj osobní údaj, docela dost soukromý, jo. No to právě takovýhle hovada někdy, který potom chtějí někoho jako psychicky deptat, tak využívají toho a berou to jako dobrou možnost, jak někomu vyhrožovat, jo. Ale oni se neuvědomují ten konec, jako, že prostě ty čísla se dají dopátrat. Ale to, tím všem už jsem si prošel, jako dopátralo se to, vím, kdo to je, je to jeden silně obézní člověk. Jehož údaje tady nezveřejňuju, takže jako já můžu být v klidu, jo. Já jenom prostě říkám, že ten člověk měl asi nějaký komplexy duševní, jo, že tohle to udělal. Ale já teď chci vědět jednu jedinou věc. Kdo mu kurva dal moje telefonní číslo?